Šumaj, tady John Gord a vítám vás u dalšího videa pro Pohanský pohled, což je projekt několika pohanských vlogerů, kteří se rozhodli, že vám vždy v rámci jednoho týdne zodpoví jeden vámi položený dotaz. Pohanský pohled @email.cz, to je naše adresa e-mailová, na kterou nám můžete posílat své dotazy, vřele vám to doporučuji, možná potom bude video na váš dotaz, a najdete ji společně se všemi důležitými odkazy dole pod videem. Tento týden řešíme téma živlové uspořádání, nebo živlová, jak jsem to nazval, geniálně, živlová podstata člověka. A dotaz zní takto. Dobrý den, mám otázku. Je možné, aby člověk měl více osobních živlů? Od začátku, co jsem začal pracovat s magií, jsem vnímal jako osobní živel vodu. Ale nedávno jsem začal hodně vnímat vzduch. Popsal bych to jako spojení se vzduchem, ale takové spojení cítím i s vodou. Děkuji za odpověď. Má odpověď bude asi ne. Nebo určitě ne. A hned se k tomu dostanu. Každopádně mám takovou výhradu k formulaci tohohle dotazu opět. Už jste se asi zvykli. Dle mého názoru, živel nemůžete vlastnit, nemůžete ho uzavřít do klece, nemůžete ho ovládat. Jo, lidé, co tvrdí, že ovládají živel, tak ho neovládají, prostě spolupracují s tím živlem. Jelikož živel nás dost přesahuje na to, abychom ho ještě jako ovládali, jako síla živlu. Každopádně, dle mého názoru, nemůžeš mít více než jeden osobní živel. Hned to vysvětlím. Každopádně, skládáš se ze 4 živlů, to je jisté. Jak se zpívá ve klasickém čantu, země je mým tělem, voda krví mou, vzduch je můj dech a oheň duší nebo silou mou. Tělo se skládá ze 4 elementů už od dob, co o tom začali uvažovat římští filozofové. Myslím si, že krom atomistů to tak brali všichni, že všechno ve světě je složené ze 4 elementů v různém poměru. Stejně tak se na to nahlíží v druidství, akorát tam jsou ty elementy 3 plus manret. My používáme tradičně, že jo, 4 plus éter, v Ázii používají jinou sestavu živlů. A skládá se tedy z těch 4 živlů plus duše, plus éter, vědomí nějaké vyšší, a to je sice ono, ale člověk, jak už jsem řekl, vzniká určitým poměrem. Povaha člověka vzniká určitým poměrem těchto živlů. A nějaký ten živel je tam ve velkém nadbytku a ten je tvůj dominantní a ten je tvůj osobní. To je ten jeden jediný osobní živel, který máš. Ale přijdou okolnosti, kdy ten tvůj živel prostě vypoví službu, jelikož je to na něj moc, nebo to nespadá do jeho kompetencí. Dejme tomu, jako kdyby si chtěl po prodavačce, aby ti namíchala prostě nějaký lék. Nespadá to do její kompetence, takže vypoví službu. Jo, nebo po prodavačce v lékárně. Vypoví službu. Ale vzadu v lékárně je potom nějaký lékárník, který je v tom vzdělaný a tu mastičku ti namíchá. Jo? Takže asi takovýmhle. Že se projeví dominantně ten lékárník, ne ta prodavačka, která tam pípá ty kódy a řekne ti, kolikrát to máš používat. Jo? Dávno už je tomu, co v lékárně musí být na léky bez předpisu lékárník. Takže, chápeš? Jo? Přijdou okolnosti, kdy ten tvůj osobní živel to nezvládá, tak pustí jiný živel. Pustí třeba, dejme tomu, tady píše, že dominantní je voda, ta je hodně emoční, hodně jakoby uklidňuje a tohleto, a teď prostě přijde vyloženě něco, co tě rozhoří. Tak neuděláš povodeň tak, jak jsi zvyklý, nebo nenecháš to plavat, ale pustíš k tomu konečně jako oheň a ten to tam jako srovná. Jo, tímhle s tím způsobem na to nahlížej asi. Zároveň ve spojení živly a tělo, osobní živel, živlová podstata těla, tak je dobré se třeba zamyslet nad řeckou teorií 4 tělesných šťáv, popřípadě 4 tělesné šťávy se používaly ještě ve středověku a myslím si, že i v raném novověku, než to bylo úplně vyvráceno. A ta teorie vlastně říká, že člověk obsahuje 4 šťávy, krev, černou žluč, klasickou žluč a sliz, s tím, že sliz představuje, teď jsem si to dohledal, sliz je flegmatik, krev je sangvinik, žluč je cholerik a vlastně jako žluč se řekne latinsky chole. Potom máte různá barviva žlučová, od toho odvozená, od tohle označení. Ne, tak řecky chole, ne latinsky. A potom černá žluč představuje, koho jsem nezmínil. Černá žluč je melancholik. Tak, konec taháku. Takže
i s touhletou teorií můžeš v tomhle ohledu pracovat, pokud to chceš řešit nějak meditačně, pokud se s tím nějak chceš vyrovnat, zapracovat na tom skrze tuhle teorii. Je to velice zajímavé, tohle cvičení. A jak říkám, podle mě máš nějaký dominantní živel, ten jeden osobní, ten určuje tvoji povahu, to, jak vypadáš, jaké máš predispozice, jestli seš více učenlivý typ, nebo jestli seš více manuální typ, a až poté jsou nějaké ty vedlejší dominantní projevy dalších živlů. Jo, máš to tak, že máš v sobě potlačené jakoby ty ostatní živly na úkor toho jednoho dominantního, ale i oni mají vliv. Stejně tak jako v genetice. I když tam máš recesivní alelu, tak ona na další generaci, když se setká jakoby s dalšími recesivními alelami, tak už je tam možnost, že to nějak ovlivní. Ty sice se neprojevuješ, dejme tomu tak, jo, máš, dejme tomu, ten dominantní gen, který potlačí ten recesivní, ale v dalším případě, když se sejdou dva recesivní, tak už se můžou projevit. Jo? A takhle tak nějak to je i v těch živlech. Že ty máš ten jeden dominantní a ty ostatní jsou ty recesivní potlačené. Ale jsou situace, kdy se můžou setkat ty recesivní a přemoci ten dominantní a projevit se. Nevím, jestli to zní srozumitelně. Zároveň mě teď napadá k tomu zajímavé cvičení, které vlastně popisuju v magii slov, a myslím si, že teď, když koukáte na tohle video, tak je to asi 2 měsíce zpátky, co jsem to napsal. Každopádně to cvičení je velmi staré, nebo takhle, ne prastaré od Egypťanů, ale je to docela profláková věc, a to je vlastně Taliesinova cesta. Nevím, jestli to znáte, každopádně Bart Taliesin, ještě předtím, než se narodil jakožto Taliesin, zářivé čo, tak byl Gwionem Bachem. Poté pozřela Ceriduin a stal se Taliesinem. No a ten příběh vlastně tam zahrnuje 4 živly. 4 převtělení. Do 4 podob. Nejdříve do zajíce, což je zemská jakoby podoba. Do lososa, což je vodní podoba. Do střízlíka, což je vzdušná podoba. A potom do zrnka pšenice, což je ohnivá podoba. A tohle cvičení pracuje přesně s tímhle tím, že vy se... Že se v rámci vizualizace zjistíte, jaké jsou tyhle 4 vaše podoby a jakým způsobem tedy ten daný živel je důležitý pro vás v tom životě. To zjistíte na tom, jestli je tam zvíře, které je běžné pro váš život, tak nebo je pro vás nějak důležité to zvíře, tak to je jakoby důležitý ten živel pro vás. V okamžiku, kdy je tam zvíře, ze kterého máte fobii naopak, nebo je tam zvíře, které nepovažujete za tak jako významné v tom svém životě. Je to nějaké cizokrajné zvíře, které nemá vyloženě vliv na váš život. Jo. Ono, když tam budete mít nějakého škorpiona, ze kterého máte, dejme tomu, strach, tak to není pro vás důležité. Naopak se tam tím projevuje stínová stránka toho daného živlu, že jako s tím máte problémy. A vlastně v rámci toho cvičení vy si projdete těmi 4 podobami a zjistíte na základě těchto, jako co se vám tam objevilo, jestli je to pro vás důležitý ten život v tom životě a co přesně z něho jako potřebujete od toho života. Jo, jestli, jak říkám, když tam bude štír u té ohnivé podoby, tak aby ze štíru máte panickou hrůzu, tak to může značit za prvé to, že co se týká ohně, máte tam hromadu stínových věcí ve oblasti strachu, v oblasti jakoby projevit se, a zároveň to značí to, že ten oheň tak nějak jakoby potlačujete, že je tam zvíře, které vy nepovažujete za důležité. Prostě ho potlačujete, snažíte se dělat, že není ten oheň. Jo, což může znamenat to, že jednou ta sopka vybuchne. Nebo uvedu příklad ve vodě, když se vám tam zjeví losos, tak losos pro mě by bylo velice důležité znamení, že ta voda má pro mě důležitou úlohu. A znamenalo by to, že je to hodně o rozumové stránce. Že s tou vodou si procházím kvůli tomu, že jsem si usmyslel, že to tak bude lepší. Ale kdyby se tam objevil úhoř, tak to zase vypovídá, dobrý, je to důležitý, už to není ale tak důležitý, ale vezmu to na vědomí. Úhoř je zajímavé stvoření, takže mě to z nějakého důvodu fascinuje, ta voda v tuhle chvíli. A zároveň mě fascinuje z toho důvodu, že mě učí, jak proplouvat problémama. Jak jakoby odplout pryč a nechat to za sebou. Jo, a takovým způsobem můžete tady pracovat s těmi svými živly uvnitř sebe a můžete tak vlastně zjistit, jak na tom jste, jak jste složený, jestli
ať už je to podle teorie 4 tělesných šťáv nebo pomocí tohoto cvičení, zjistit, do jaké míry mají dané živly u vás, ve vašem těle, ve vaší povaze, důležitost. Jaké postavení tam mají. Jo, takže v tomhle tom ohledu, teď jak jsem naznačil ještě ty 4 tělesné šťávy, tak si můžete udělat povahový test nebo charakterový test, což bývá sada několika otázek a vypadne vám, jestli jste sangvinik, flegmatik, cholerik nebo melancholik. A tyhle ty 4 samozřejmě poté jsou propracovanější testy, které už vám řeknou i poměry jednotlivých nebo zastoupení jednotlivých těchto těch 4 základních segmentů. A v tomhle tom ohledu ty propracovanější jsou lepší, že tam vidíte, jaké povahové vlastnosti máte z čeho a do jaké míry tedy ta voda, ten vzduch, oheň a země zasahují do vašeho života. Ale otázka zněla, můžete mít více osobních živlů? Věřím, že ne. Že jeden jediný živel je tam dominantní a ten určuje, ten je ten váš osobní. Takže tolik asi k téhleté otázce a k mé odpovědi a u dalšího pohanského pohledu zase ahoj.